Monsieur Nika. Ty už je po závodech, ale. Závodku? A potom se rozjede. No uvidíme, co se stane. Co páni hovoríte? Víš? Tak. Dělá to přesně. Dělá to tak, jak by to dělala naše strana a vláda. Přesně. Dělá to tak. Nech odpadne, čo je kolísavé. Nech odpadne, čo je oportunistické. Ale guľové. Tak a teprv potom jak tam. Thank you.
Akorát, jestli to půjde. Nepůjde to? Je tam velký skok za oni tu je tak asi pokud. Ještě raz. Ondro. Jdem na to. Pojď. Pojď. Majku! Pavlioče! Pavlioče! Tam vidíme podpůček. Majku! Pojď! Co stojí za stůl? Pojď! Baďura! Pojď! Pojď! Na okraji podle skal zelený mužík zatleskal. Chlapci, to jsou lázně tady? To jsou bez lokalizace. Bez lokalizace.